Já jsem sám z afrických cest promořen očkováním. Vnímám to jako jednu z cest. Určitě ano. Ano. Mě pozvání zasáhlo před týdnem nebo nějakými 10 dny v Kongu. Byli jsme uprostřed pralesu. Ten den jsme objevili pozůstatky mrtvého šimpanze, což byla špatná zpráva. Na druhou stranu jsme objevili pozůstatky divokého pralesního slona v oblasti, kde bychom ho nečekali, což byla zpráva dobrá. No a v tu chvíli přišlo pozvání k Janu Krausovi, což bylo pro mě po těch mnoha letech, kdy se snažím o propagaci slonů, velkou vzpruhou. A doufám, že i v této době to uvidí x diváků. Ta šíře témat, která se dají probírat, je stejně široká, stejně barevná jako celá Afrika. Takže já tuším, že budou asi témata vážná, možná i méně vážná, cestovatelská, dobrodružná. Myslím si, že ho bude zajímat několik pikantností z mého jídelníčku v posledních letech. Doufám, že se taky zeptá na naše úspěchy na poli potírání pytláků a překupníků se slonovinou. Doufám, že se moc nebude pitvat v osobních tématech, protože to bych se červenal. Ostatně proto tady mám ten turbán a můžu se zakrýt, až bude potřeba. Já bych rád věděl, jestli byl Jan Kraus někdy v Africe, konkrétně třeba v té plné zvířat, jestli někdy viděl tváří v tvář slona. A co by se muselo stát, abychom zorganizovali po produkční a další stránce díl pořadu s Janem Krausem v africké buši. Něco jako tenhle gauč by se nám určitě dalo a myslím, že hosté by mohli být velmi zajímaví. Já jsem ještě před několika dny stál tváří v tvář divokým zvířatům, překupníkům. Mám trému před slonem a před ženským a Jan Kraus ani jedno z toho není, takže myslím si, že to bude dobré.